Krásný den, vítáme vás u dnešního dílu realitního espressa. O tom, co je územní plán, má většina lidí nějaké povědomí, ale my si dnes blíže přiblížíme jeho význam. Pokud kupujete stavební pozemek a chystáte se stavět dům, potom územní plán pro vás bude klíčový. Ten totiž určuje, jaké vůbec máte možnosti a jak může váš budoucí dům vypadat. Na základě písemné žádosti vám musí příslušný krajský, obecní či stavební úřad vydat takzvanou územně plánovací informaci, která je platná poté jeden rok ode dne jejího vydání. Pokud tedy nedošlo ke změně podmínek, za kterých bylo vydáno. Právě tato územně plánovací informace tedy říká, jakou stavbu můžeme na daném pozemku postavit, aniž by to bylo v rozporu s územním plánem. Předpokládá se získání informací k tomu, jaké může být funkční využití, jaké procento je tam zastavitelné plochy, jaká může být výška té zástavby a také, jaká je nejmenší stavební parcela. Funkční využití území znamená, aby výstavba zachovala charakter dané obce. Aby například zůstal dostatek plochy pro obecnou zeleň, pro infrastrukturu a další věci. A také, aby byla možnost vsakování dešťových vod na pozemku. Procento zastavitelnosti určuje, jak velký může být náš dům co do rozlohy. Většinou se tento koeficient pohybuje od 25 do 30% toho stavebního pozemku, ale samozřejmě u malých městských parcel to může být jinak. Výška zástavby je určena počtem nadzemních podlaží anebo přímo v metrech. Minimální velikost parcely je také důležitá, protože například u samostatně stojícího domu, tak aby byly zachované zákonné rozestupy, tak potřebujeme, aby ta parcela byla dostatečně široká. Specifická situace je pak v území s památkovou ochranou a v chráněné krajinné oblasti. Tady se pro stavbu řeší různé výjimky a kvalifikované posudky. V souvislosti s uvedeným je také potřeba se zajímat o širší souvislosti a výhledem do budoucna, protože díky územnímu plánu my se můžeme dozvědět, co se bude dít v sousedství přímo toho našeho pozemku v budoucnosti. Může napovědět například, že je v plánu obce obchvat, který povede těsně kolem vašeho pozemku, anebo někde ve vaší blízkosti vyroste třeba průmyslový areál. Doporučujeme tedy vše pořádně prověřit ještě předtím, než budete uzavírat rezervační smlouvu. My se s vámi pro dnešek loučíme, mějte se krásně. Na viděnou.